Zdravím vás, přátelé. Já jsem Jindřich z Čachrova a chtěl bych vám představit pyramidu, kterou jsme postavili s mýma synama, a je to pyramida Láska. Pyramida Láska je vlastně velikostně taková dvoupatrová a dalo by se říct, že v ní načerpávají lidé hlavně tu lásku, ale už musí být trochu pokornější. To znamená, pokud byste chtěli jít poprvé do lásky, moc vám to nedoporučuju, mám tamhle za tím křovíčkem pyramidu pokoru a prvně se nechte jakoby rozložit, složit, vyčistit a pak teprve vstupte do pyramidy lásky. Takže pyramida láska má takovéhle prostory. Jedná se tedy o to, že pokud tady budete i spát, jakože většinou jo, tak tady na půdičce máte nějaký stoleček, máte tady madraci pro dva lidi, takže páry sem přicházejí, aby mohli otěhotnět děvčata, takže si tady v podstatě čistí orgány k tomu potřebné, jak chlapci, ono teď vypadá, že ženská je v problému, ale i ty chlapy, protože nosí mobily v kapse u toho svého pindíka a ten se jim den co den grilluje a on potom nezvládá si ani postavit na to, aby ještě vyprodukoval nějaké věci, které by založily děťátko. Takže v té lásce vlastně, když si přinesete spacák, tak tady máte všechny potřebné věci. V létě většinou ten záchod je venku, tam v té logistické místnosti. Je tady i lehátko, v podstatě tady stoleček, nějaký příbory, voda, je tady rychlovarná konvice. Prostě dá se říct, že jsou tady ty potřebné věci. Tady si nabijete mobil, když budete potřebovat. Takže jsou tady potřebné věci, které jsou k tomu určeny. Navíc, kdo sem jde na týden, tak tady má dokonce i vlastně při tom pobytu na každý den, pondělí, úterý, středa a tak dále, má tady rozpis, co vše tady dělat. Je to většinou už pro ty žáky, co jsou v té střední duchovní škole. Takže to je asi, co se týče lásky. Většinou z té lásky chodíte do teleportačního kruhu, takže to je potom tímhle směrem. Tady u lásky si samozřejmě můžete posadit i venku. Můžete si tady udělat táborák, kdo by chtěl jenom tady tak přenocovat a chtěl to mít takový odpočinko terapeutické. Je tady hned vedle řeka, takže velmi fajn prostředí. No a Žanetka mi to tady hezky vysekla, tu travičku, takže to vypadá velmi dobře hvězdicově. Tady, když jdete do teleportačního kruhu, je třeba se poklonit a vstupujete a pak přesně už jsou věci, které jsou dané, takže jdete k tomu šemu, co tady je, pokládáte na něj, na tu rukavici, pokládáte tu vaši levou ruku, zahledíte se na východní kámen, tady vychází sluníčko, dáte si pravou ruku na srdce, zavřete oči a najednou jste v teleportu. Žáci si opakují zákon odpuštění na sebe a očišťují se a tím se najednou začnou propojovat s duchovními bytostmi, které slouží světlu a většinou to bývají i vaši příbuzní a známí. Prosím vás, na lehátko do kurzů mi chodí v duše nebo lidičky vy, kteří už jste se mnou v minulém životě spolupracovali. Není to tak, že by někdo z vás byl novej nebo a tak dále, ale s někým jsem spolupracoval v minulosti víc, s někým míň. Nicméně jde o to, abyste věděli, že už se dávno známe, proto si s každým tykám a v podstatě je to jenom na vás, jestli vy chcete prohloubit tu vědomost z toho minulého života a dál se posouvat, anebo řeknete, hele, mě to vlastně nezajímá a já jdu dál. Takže je zase vaše svobodná vůle, je nám tady nade vše a vy se můžete přijít třeba jako jenom jako pobytově a najednou si začnete vzpomínat na to, co jsme v minulém životě dělali, kde jsme byli, ono to není úplně tak daleko tady odsud, kde jsme v minulých životech žili a tím vám najednou docvakne spoustu věcí a že jste slíbili, když jste odcházeli ze shora a když jste se sem šli narodit, že nezapomenete na to a na ono a pak právě vznikne to, že chcete dál učit, pracujeme na třetím oku, třetí oko je vlastně v tuhle chvíli jakoby nejdůležitější po tom covidu a vlastně posouváte se směrem dál. Takže to je pyramida láska, nestyďte se zavolat, objednat se, přijít sem na víkend, není vůbec problém, abyste to tady prožili a vyzkoušeli si, jaké to má úžasné účinky. Toť ode mě.